vedo prima il cielo. E qui si vede a me a pano, vedo prima il cielo. Prima il cielo. Já musím říct, v úvodu mi tenhle pořad, jak možná víte, nebo nevíte, točíme vždycky večer, v úterý a ve středu jde potom v televizi, ale někdy máme zvláštní momenty, taky v rámci naší spolupráce s divadlem, protože oni tady mají nějaké akce, festivaly a my s nimi máme přátelské vztahy, tak jim taky chceme víc stříc a oni nám. Tak někdy se nám stane to, co dneska, že to točíme vlastně týden dopředu. Což když se nám stane, tak to je katastrofa, protože tady na začátku, podle toho formátu, jak je to zvykem 50 let ve Spojených státech, má být nějaká aktualita, nebo bylo by dobrý. No co tady máte říct aktuálního, když to bude za týden, že jo? Čili já jsem vám dneska přišel říct, že tady teď nebudu říkat nic.